Je tady Paša? Ještě ne. Jdu si pro tu bombu, co si půjčil. Ty vole, co to je? Ty vole, co to je? Promiň, zůstal mi na stromě. Aha, to je pouštíš draka, jo? Jo, a co ty? Trénuješ na zimu? Ale prosím tě, tyjo, kámoši to děláme, to spolu děláme, to točíme, tak oni říkali, že mě vezmou na Vlasův běh, takový závod ve Švédsku. Fakt jo. Kamoši, co spolu točíte? No, takhle jako ne, že bych jako dělal filmy nebo něco takového, spíš dělám takový ty sračky jako PR a takovéhle věci, takže teďka děláme nějakou reklamu a tak, takže no, takže bohužel jsem dopad, takže si já blbcem a pojedu na Vlasův běh, no. Já pouštím dneska večer v jedné hospodě Tarkovskýho. Fakt jo, to je dobrý úlet, protože to jsem na tom Tarkovském točil, vlastně kecám, napsal jsem takový nějaký, když si dávno text do toho Cinepuru, jestli to znáš. Tak tady máme dalšího na to promítání. Ahoj, já jsem Jakub. Ahoj, Milan. Ahoj. Dobrý večer. Máš si kafe? Ani, co to školení pro tu sebeprezentaci? Co máš zase se školením? Byli jste skupinu, ne? A kde se to koná? Ale se na fakultě ve sklepě, ne? Nech toho, bude to promítání. Čau, já jsem Kamila a tamhle to je Háro. Čau. Už je tady Paša? Paša není a asi nebude. Jdu si pro tu debilní bombu, co si půjčil. Jakou bombu? Já ji potřebuju do prdele, kurva. Ty vole, co to bylo za týpka? Bombu prej. A Paša je někde v hajzlu, se poseru. Myslím, že ten s tou bombou dělá u opichu. Co to má Radek? Vypadal jak fanoušek Helenky Vondráčkový. Myslím, že spíš vypadá, jako kdyby ho někdo vyblil. To je to samý, ne? A jaký film točíš? No od Tarkovskýho. No, jaký? Takový třeba, jak je tam takový ten dlouhý záběr, rozumíš, zrcadle, jak ta matka běží a ta kamera za ní jede. A je tam takový ten dlouhý, úžasný, krásný záběr v zrcadle. Zrcadle. No, znáš ten záběr? Jasně, teď já jsem to stříhala. Jak stříhala? V Movie Makeru. Jo, Takový prostřih a všema Tarkovskýho filmama. Jo. Hani, to je ten film, jak tam chodí ten Rusák tím zanedbaným pangejtem a hází tím kamenem? Ty vole, to je stalker, vole. Ale hlavně je to výborný film, který by měl každý vidět. A nehází náhodou matkou. Jo, matkou. No jo, teď já mám jít zítra na oběd k mámě. Hele, Háro, pojď sem. Tady je ta bomba asi. Co to je? Otevři to. Dusík a oxid uhličitý. Nemůže to bouchnout. To je nesmysl, otevři to. Vyrábí firma Messer Technogas. Messerschmitt. Hele, vratný obal. Ve vyšších koncentracích dusivých. To nejde otevřít. To nejde. Ale Hanko, a kde bude to promítání? Oni nepřijdou. Říkala jsem jim. Slíbili, že přijdou, ale oni nepřijdou. Ale přijdou, neboj. Ale Hani, chlapi chtějí jenom jedno. Oni chtějí respekt a klid doma. Aby je ženská moc nesrala. Co, já se úplně divím, co normálně některý lidi dokážou vymyslet, že je jako důležitý. Chlapi, třeba jako ten můj fotr, furt něco chtějí, aby se o něj ženská starala. Hele, chlapi dělají mnohem horší věci, než že nechodí na promítání. Slíbili, že přijdou a teď sedí někde v hospodě. Mně třeba přijde důležitý,
že když ráno přijdu domů, tak si mám s tím popovídat. Asi myslím, že ne, vole, Kami. Ale já se starám, víš jak. Jo. Paša mi tady akorát udělá manko. Máme dítě a on má strach, že mu kradu mládí. Chlap se ve 40 bojí o mládí. Neboj, třeba ještě někdo přijde. Hele, a teď koupil auto, jo. On koupil auto, který nejede, nemá prachy na to dát dohromady, ale hlavně, že má dodávku, aby se tam všichni vešli. Ne já nebo malí ty týpci z kapely, aby se tam vešli. No Kamilo, Paša má 2 kapely, si říkal. No má. Hraje si kde chce, kdy chce a když má náhodou čas, tak si pro to dítě přijde, veme ho do parku. Jo, a potom, vole, na to dítě nějakou uloví a... No, co tak o něm slyším, on, vole, je úplně v pohodě. Ty, vole, Kami, máš problém. On, vole, Paša je prima cool chlápek, co to má, vole, na háku. Už to byl Míla? Cože? No Míla pro bombu. Neznám. Prdele, kde je? Ty vole, to je prdel, kolik jich ještě skrz tu debilní bombu přijde. A to možná ještě nevíte, že Paša si rozumí a chápe obyčejného člověka. V obyčejnýho člověka, no. Tak to musí být, vole, Kami, ocasek vyšitej. Znáš to jeho v období červených montérek? Možná jo, to si poslechni, to byla celkem prdel. No pro tebe, ale já jsem u toho musela být a musela jsem poslouchat jeho přemoudřelý keci. Poučoval lidi, kteří sotva vylezli ze základky, jako o životě, víš jak. Ty musíš jediný, vole, Kami, sedět na ty svý pěkný prdeli a tvářit se, vole, jako holka, co obdivuje, jak to zní týpek, vole, válí. Jak nějaká kráva, že jo? Ne, jako okouzlující, vole, Kami, stvoření, co opravdu hluboce chápe svýho Pašu, vole. Hele, on byl jeden čas i feminista a poučoval mě o tom, co to je být ženská a já jsem mu říkala, ty vole, Pašo, vzpamatuj se, já přece jsem ženská, víš jak? Chyba, vole, Kami. Jasně, Kami, protože necháš svýho chlápka poučit tě, co to je být ženskou. Jestli je kromě umělce ještě takový vědecký typ, něco jako, vole, Da Vinci, tak to má určitě nastudovat. A to, že, vole, Kami je feminista, ještě neznamená, že ho zajímají ty tvoje názory. A co to? Slyšíš je? Magoři. Normální magoři a něčím takovým se člověk nechá ošukat. Pak se nediv, že nepřijdou na promítání. Co, Háro? Ty Háro, ty tady ale zůstaneš na to promítání, že jo? To, že ti někdo někdy nepřijde na promítání, je úplný hovno proti tomu, když já chodím schválit práci. Ale mám vystudovanou scenografii a všude, kam přijdu, koukám nějak napíšu. Ženská přece nebude tahat kulisy, to je špatný, rozumíš, mít dítě je špatný. Hele, Kamilo, já v tomhle případě stojím za tebou. No my jsme tady, vole, všichni feministi! Já chápu, že svět jako není fér. Ale různí lidi mají různé možnosti a člověk musí přijmout to, co je. To mě právě sere tenhle přístup, to právě Paša neměl, chápeš to? Jo, měl ty, vole, velký sny o tom, jak to všem, vole, natře. A prý, držte se mě, já vás z toho dostanu. Jo, a kde jsou ty lopaty, co s nimi vždycky tak chlastal? A co si od něj půjčovali, no? Kde jsou? Jako vždycky, v prdeli. Lopaty v prdeli. Ale já si přeju, aby ty si skončil na sociálce i s tím svým ročním pobytem v Amstru nebo kde. Aby jediná práce byla, že ty si necháš tady od Hára vycpat matku a dáš si do toho svého sklepa na nějakou seberealizaci nebo na co. Počkej, to není, vole, sklep. To je suterénní, vole, Kami patro. Tak hele, už je tady. Říkal, že tady bude. A je tady, vidíš ho snad někde? No nevidím, ale říkal, že tu bude. A co je tohle? To je ona. No to není ona. To není ta bomba. To není vaše, to je jiná. Ale hovno, to je ona. Ne, to není ona. To je jiná bomba. Je to ona. Slyšíte dobře, není to vaše. Co jsi říkal? Že ta bomba není vaše. Ty víš, že to není s Pašou poprvé. Nashledanou. Ty víš, že ne. Tak co?
Dáme panáka? Jasně. Hele, mně se líbí to Tarkovský, že se nebál té duchovní roviny, že všechny ty filmy jsou jakoby o Bohu. A sakra vole kamy. Rum. Lidi mají různý omezení a musíš jako přijmout jako na to, co máš, jo. Představ si, dva bráchové, jeden z nich je takový hovado, závozník, ale ten druhý, ten odjel do Kanady a tam makal na velrybářských lodích. Jo, prostě ruce mu omrzaly, ale vydělal si. Vrátil se do Evropy, má ženu, teďka si zajistil výhradní právo na dovoz 4kolek přímo jako do celé centrální Evropy. A dokonce si postavil na parcele u Bodnecké zahrady barák. A do toho těžce nemocný dítě. S tou ženou. Co to melej za píčoviny? Vem si tu Planetu Solaris. Vem si ve Stalkerovi tu zónu. Vem si ten dům v oběti. To je určitý jako tajemství, který ti zprostředkovává ty nevědomí. Nějaký kobouský rusák mi vole hovno o našem nevědomí. To je stejný jako model Freud 1915. Ford model 1915? Freud vole, Freud! To se dneska prostě nedělá, nikdo to nedělá, dneska se prostě dělá behaviorismus. Žádný nevědomí, všechno to je naprogramovaná akce. Akce a reakce. Já vezmu tady pivo a vyliju ti ho na hlavu. A ty pak vezmeš tu kamenu a švíneš s tím vozem. Švíneš s tím vozem. Já radši unést tebo. Do prdele. Švíníš s tou kamerou vozem. Ty si švíneš vozem. No dělej vole. No švíni si ho tak dělej. Zase je Tarkovský. Chvíli točím, chvíli kouřím.